Vítejte v Hradci Králové ve Stratos Auto. Mé jméno je Ivča a ráda bych vám představila čtvrtý a zároveň nejnovější showroom naší společnosti. Jsme potěšeni, že právě Kia je jednou z dalších značek, kterou můžeme do naší automobilové rodiny přivítat. Aktuálně probíhá výstavba nové servisní haly pro vozy Kia. Ta bude disponovat celkem 6 hevery, novou klempírnou a myčkou. Na střeše pak budeme mít až 45 parkovacích míst pro nová skladová vozidla, které budou následně připravena pro vás i hned k odběru. Naše společnost je tvořena týmem mladých nadšených lidí, kteří se těší na možnost vám poskytnout výjimečný zážitek. Zastavte se za námi na novém showroomu v Hradci Králové nebo navštivte náš nový web stratosauto.cz. Těšíme se na vás. Kia. Movement that inspires.